Rozhledna na Varhošti dostala k 50. nový kabát. Město Litoměřice, které rozhlednu vlastní, nechalo ze svého rozpočtu opravit. A to za zhruba 1 300 000 korun. My jsme v letošním roce opravili pouze kamennou podezdívku, která byla v žalostném stavu, rozpadala se, byly vypadané velikánské části zdiva. A podezdívku jsme vlastně rozebrali uvolněné části, doplnili zdivo, přespárovali a celá podezdívka je vyplněna tlakovou injektáží cementovým mlíkem. Současně s podezdívkou jsme opravili a doplnili veškeré římsy, které byly taky popadané. Doplnili jsme okapnice a celá plocha prvního podlaží kamenné podezdívky je provedena nová hydrolizace. Zachovali jsme ráz, jakým to bylo kdysi okolo roku 23, jak jsem někde zjistil, vystaveno. Takže pamětníci by neměli najít rozdíl, akorát že to, že je to doplněný a nová izolace, která tu nebyla. Práce trvaly měsíc. Pro veřejnost byla ale rozhledna uzavřena pouhý jeden týden. My jsme se snažili vstup ponechat, pouze jsme to omezili na jeden týden, tam, kde byly ty svátky o prázdninách 5. a 6. července, že jsme prováděli hydroizolaci, která má technologické postupy a skutečně jsme museli na 7 dní veřejnost vyloučit. Podezdívka rozhledny má řádově 100 let, ovšem původní rozhledna byla dřevěná. Změnilo se to až v roce 1973, kdy byla na Varhošti slavnostně otevřena rozhledna ve stávající podobě. Litoměřický klub českých turistů chce její letošní 50. výročí oslavit akcí pro širokou veřejnost. V neděli 24. září se proto u rozhledny budou od 10 do 15 hodin rozdávat pamětní listy, turistické známky a jubilejní razítka.